Markéta Štolová finišovala na stovce překážek v semifinále na přímo postupové druhé pozici, takže jí čeká finálový závod. Tak jak byste tam popsala průběh toho semifinále, jaké jsou ty bezprostřední pocity? Tak bylo to docela dost těžký, protože hokej jsou tady opravdu rychlý. Ještě do toho nám moc nepřeje vítr, protože jsme měli docela dost silný protivítr. Takže jsem musela bojovat až do poslední chvíle. Jsem ráda, že to moc vyšlo. Pro vás je to asi ten silný protivítr hodně náročný vzhledem k vaší menší postavě. Tak jak to zvládáte se poprat s takovým, dejme tomu, i handicapem? No, bylo to docela těžký. Já říkám, že musela jsem si pohlídat soupeřky, protože jsem cítila, že jsme byli opravdu vyrovnaný. A do poslední chvíle jsem zabírala, nenechala jsem se, takže jsem ráda, že jsem takhle s tím poprala. S tím větrem letos opravdu bojujete, ať už s tím příliš silným dozad nebo naopak proti, tak to už je takové prokletí letos. To teda je, protože ještě ani jednou snad jsem neměla ideální vítr. Buď jsem měla až moc právě dozad, nebo silný protivítr. Ale já věřím, že ve finále už se to povede a to štěstí se na mě konečně usměje. Tak budeme tomu taky věřit a držíme palce. Moc děkuju.